Pokusím se o další dohrání třetího scénáře Pomoc pro Jenny. Tentokrát jsem udělal malou změnu a dal jsem si sem něco jiného, to je kapitánova truhlice. A když použiju dva lidi, tak dostanu kromě dřeva ještě jednu tady tu kartu, která mi pomůže. A to by mohlo být dobrý. Jinak tady mám čutoru, tam mi přidává zdraví ve fázi noci a dýmku tam mi přidá dva žetony odhodlání. Takže s tím bych mohl začít. Otázka je, není to žádná otázka. Takže já s tím začnu. Použiju dýmku, obě dýmky. To není akce, můžu použít, když chci, takže mám 4 žetony. A já 3 použiju, takže si vemu jenom jeden. A udělám zvěda. Ne, neudělám zvěda. Udělám pátrání. Jo, to jsou jenom 2. Takže ještě jeden mi zbyde. 3 dílky ostrova si vemu. Jeden si vyberu. Tak a já chci tenhle. Ten je i s totemem. Sem by přišel. Takže ten si vyberu a tyhle ty 2 zamíchám zpátky. A pak půjdeme teprve na první událost. Nebo vlastně první událost už tady je to startovací, takže na morálku. Tohle bylo mimo všechno. Takže morálka plus 1. Produkce, jídlo, dřevo, akce, tohle to rozhodně chci. Takže tam jdu. A pátek se psem jdou sem na průzkum. Takže průzkum, tam víme, že bude tohle. Takže to je řeka. Řeka. Jo, já jsem neudělal ještě jednu věc, ale to vy nevíte. Ale tak já to ještě potom udělám. Já jsem si tady nenamíchal nový tyhle ty dodateční věci, protože by tam měly být jiný teď. Ale nejdřív teda dořeším tohleto. Ježíš, já jsem to zase nedořešil, nevyřešil správně. No vlastně to je jedno, že dostanu zranění, no už vím. Takže jeden objev. Stará mačeta, přidává to úroveň zbraní, to se hodí. A první totem, to jsou kůzka, skaliska. 2 zranění. Tak. No a já dělám tuhle tu akci. Takže dostanu dřevo a jedno tady to vybavení nějaký. Takže dřevo je tady. A vybavení mám tady, je to zamíchaný, takže si vemu rovnou to zora. Kladivo a hřebíky. No, pomůže mi to stavět, což je dobrý. Vlastně je to úplně dobrý, no. Tak, a teď jsem chtěl ještě vyřešit tady ty vybavení, tyhle ty, které se losujou. Těch je 5 a já jsem je nelosoval. Jsem tam nechal z minula. Takže já si je vylosuju teďka. No, na tom asi moc ani nezáleží, protože já to stejně nestihnu použít. Takže tam takhle nějak nastrkám doprostřed. Stejně si zase vyberu 4 z těch 5, který jsem tady už měl. To známe. To zamíchám. No, by mohlo stačit. Takže je tady pec. To mě zachrání před sněžným mrakem. Potom prak plus 2 zbraně. Sklep, nekazí se mi jídlo, pytel, během sběru získám jednu surovinu navíc a deník, přidá mi to odhodlání ve fázi morálky. No, takže tohle by byly akce,
To je konec akcí, já tohle to použiju, přesunu si to do dostupných surovin a použiju to, takže mi to ta mačeta mi dá úroveň zbraní na jedničku. Tak pak jdu do počasí, tam se nic neděje a noc, Jenny dostane dvě zranění a jdeme na druhý den. Tak, druhý den, ještě přesunu tábor samozřejmě zase v noci sem. Takže událost, náročná cesta. Není to tak snadná výprava, jak jste se domnívali. Je-li to možné, zakryj kopce na libovolném dílku. Ne, počkat, to zakryj, jo? Pomocí černého znaku, že to, no, považujte terén na tomto dílku za neprozkoumaný. A když to půjde pryč, tak se stane to samý. Ale že bych se toho zbavil. Takže já mám zakrýt kopce. Kopce tady nemám, takže nic. Morálka nahoru, plus dva žetony odhodlání. Těch mám zase hodně, minule jsem jich měl nula. Produkce, no počká, ta jsem nejet v noci. Tak, produkce, takže. Tohle. Moment, já jsem neměl ukryt, takže mě to zranilo v noci. Tak, akce, všechno jsem napravil. A jdeme na akce. Akce. Tohle to už je dostupný. Já potřebuju objevovat, protože potřebuju nůž a k tomu potřebuju... No to nejsou kopce, asi jsou louky a tohle jsou kopce. A nebo to jsou kopce a tohle jsou hory. Hory potřebuju. Tak já zase asi použiju, že bych se podíval na ty... Kolik to to je? Ono to vypadá, že tentokrát by to šlo. Použiju zvěda? Ne. Já zase použiju to samé pátrání. Když zvěda bych mohl taky použít. Takže použiju pátrání. Takže zase stejně, tři a jeden si vyberu. Tohle potřebuju. A je tam i totem. Takže tyhle nechci, tohle chci. Zamíchám zpátky. Dám to na vrch, ale tam mi něco zbylo dole. Pečlivě zamíchaný dvakrát. No, a ještě tady mám tři. Já bych teoreticky mohl udělat použít zvěda. Ale to bych zbytečně plejtval tamhle, abych měl nějaký. Ale zase mohlo by to být dobrý. Ale asi se na to teďka vykašlu. Já jsem se nepodíval ještě do těch pravidel, jestli když to počasí tady řádí, jestli to zabíjí všechny. Nebo... No, třeba to nenastane, uvidíme. Akce. Já bych měl postavit úkryt, takže já chci stavit úkryt. Takhle. A použiju tady svíčky. Chci to tak dělat? Asi jo. A dvě dřeva. Potom pátek bude samozřejmě prozkoumávat. Kde jsem, tam bude mít tamhle to. A já ještě můžu něco udělat. Mohl bych vyrobit nůž. Asi vím, jak to dopadne. Když vyrobím nůž... Já ho potřebuji vyrobit, to je jasný. Ale já ho stejně nemůžu vyrobit ještě teďka, protože nemám hory, ty budu mít až za chvíli, takže to nemůžu dělat. Co já udělám? Tak já teďka jako nemám co dělat, jo. A pro vás taky potřebuju. No to je dobrý teda. Tak já teďka dokonce ani nemám nic na práci.
Mapu bych mohl vyrobit. To bych asi mohl. Tak to zbytečně používám tamhle ty svíčky. Tak to já asi je nepoužiju. Ale půjdu tam takhle ručně. Ale dá, ještě bych mohl jít sem. Nebo se vyléčit. Nebo jít na průzkum sám, to by bylo zlý. No, to udělám takhle, no. Tak dobrý, takže postavil jsem ukryt. Pátek úspěšně našel, nebo objevil hory, na kterých je zvíře. Jsou to teda hory, takže můžu vyrobit nůž a oheň. Je tam jeden objev svíčky, další, já budu stavět jako blázen. A pak je tam druhý totem. A to je hřbitov. Morálka o 2 dolů. Tak, to by byly akce. Posunu si to sem. Můžu jít na počasí, tam se nic neděje. Můžu jít na noc, tam se musím najíst. Odhodit schnilý jídlo a dát si zranění, ale už mám ukryt, takže nic. Takže jenom Jenny to schytá. Může se jít na třetí den. Na třetím dni. Já to snad risknu, že ten provaz opravdu najdu. Na třetím dni já zase použiju zvěda. Neboli pátrání se tomu říká. No, zase se podívám. Když jsem ten průzkumník, tak já budu zkoumat, no. Takže já potřebuju louku, to je tohle, a totem, takže to tady mám. Takže tohle chci. Tady je louka bez totemu, ale jsou tam tři objevy, no. A tady jsou ty kopce, které bych si stejně zničil. Takže ty nechci. Takže tohle zamíchám zpátky. Takže zatím na to jdu takticky a zatím mi to vychází. Takže teďka ta událost. Tam je to asi trošku zhorší. Zlomený strom. Vítr láme okolní stromy a jedna silná větev spadla přímo na váš tábor. Každý hráč utrží zranění. A když to budu slanem odstraňovat, dostanu odhodlání a strom a dřevo. A když to půjde pryč, tak se sníží morálka. Ale způsobuje to tady ten hnědej otazník. A teď by mě zajímalo, jestli jsem si tady dal zranění za tu bouři, protože nemám palisádu. Něco mě zranilo, ale už nevím, co to bylo. Byla to ta bouře nebo nebyla? Sakra, bych potřeboval teďka zjistit. No co mě tady mohlo jiného zranit? Nevím. Takže asi jsem to si dal to zranění, no. Protože tady byla knížka, a to znamená bouři. To mi snižuje palisádu. Tak asi jo. Uvidím, až si to pustím. Když tak bych měl mít o život míň, ale jinak nevím, kde bych vzal tu ztrátu první. Takže to byla událost. Morálka nahoru, dostanu jeden žeton. Produkce, jídlo, dřevo, akce.
Tak samozřejmě průzkum. Takže pátek jde zase zkoumat. Že by to dělal takhle postupně, to by asi mohl. A já bych místo toho tady mohl dělat něco jiného. Ale co? Že bych vytvořil tu mapu a potom zkratku, abych z toho bral to jídlo. To je otázka. To bych možná mohl. A teď mi asi přijde, že já mám nadbytek jako čas na všechno. To je zvláštní. No a hlavně budu potřebovat kůže. A kůže tady teoreticky bych se tady doprozkoumal až k těm dvou. Potom tady jedno zvíře, no jich tam snad bude víc s časem. No ale to je asi to všechno. A neměl bych si spíš vyrobit ten nůž, to bych měl. Tak jo. Já to udělám takhle. Asi vyrobím nůž za pomoci tohodle. A tady s tím budu proskoumávat jen tak na blind. Uvidíme, co se stane. A horší je, že když já tady stavím ten nůž, tak já budu muset řešit tohle. Tak už se to trošku komplikuje. Nevím, jestli tady zbytečně neriskuju s tímhletím. Doufejme, že ne. Takže nejdřív něco bezpečného. Tady to jsem prozkoumal. Je to teda louka. Můžu vyrobit provaz a lék. Což jsem vlastně nemusel dělat, že jo? Protože provaz získám už z toho. Ale ono je to vlastně jedno. No, není to jedno. To jsem nemusel, sakra, jsem si tam dal blbou věc, já jsem myslel zase, že budu vyrábět pro vás, ale já ho vyrábět nebudu. Ne, nedal jsem si blbou věc. Ale mohl jsem si tam dát něco, co bude mít dva objevy, no. Jestli tam bylo, teda něco, co má dva objevy a totem, to tam možná nebylo. Takže jsem to vlastně udělal dobře asi. Takže, jeden objev. Takovýhle křížek, to je, dočasně přidává plus 3 zbraně. A jeden totem, to je trojka. A trojka je zbytky stěžňů a ráhen. Získám z toho pro vás. Bez práce. Tak, potom já vyrábím tuhle tu věc. Vyrobil jsem ji úspěšně. Ale musím ještě táhnout kartu. Takže tohle jsem vyrobil a díky tomuhle otazníku tahám kartu. Zlomený sochor. Hůl, kterou si používal jako páku, se zlomila. Minus jedny zbraně. Tak. A teďka ještě tohle. Průzkum. To si musím hodit. Ještě bych tady mohl přehodit jednu zelenou, kdyby se tady dělo něco zlýho, co nechci. No. Takže já jsem to prozkoumal, ale je tady otazník. To asi přehazovat nechci, protože těch otazníků je tam hromada. Takže já si vezmu tu kartu. To bych zbytečně vyhodil ty dvě odhodlání. Starý hrob. Narazíš na starý hrob, vyděšeně nahlédneš dovnitř a od té chvíle toho lituješ. Odhoď žeton odhodlání a zamíchej tuto kartu zpátky. Ne zpátky, ale do událostí. Tak a máme tady úspěch. Takže je tam zase louka. A tři objevy. Tak to je dobrý. A zvíře. Takže zvíře a tři objevy. Velké listy chrání před deštěm. Koření zvedlo by mi morálku, ale nemám hrnec. Tabák zvedne mi morálku. Tak. To je konec akcí.
Takže všechno to jde sem. Tabák, můžu použít, já ho rovnou použiju. Takže dostanu 2 žetony odhodlání. Koření to nepoužiju, nemám hrnec. Listy taky nepoužiju. Zatím nepotřebuju, neprší. Pak tady mám vyrobený nůž a vyrobený pro vás. A tohle to dává ty zbraně dočasně, že jo? Dočasně, no. Tak až se budu s někým prát, tak to můžu použít. Tak. Takže teď já už můžu vyrábět tohle a tady na to, až budu mít kůže, tak to můžu taky. Co kdyby jsem ještě použil zvěda a vzal si ještě jeden objev? Je to, chci to? Nechci, já to nechci. Nebo to chci? No každopádně to můžu udělat kdykoliv potom, takže nebudu to dělat teď. Počasí, tam se nic neděje, noc, jím jídlo. No to je všechno, že jo, stačí ještě zkontroluji, protože je to nějaký rychlý. Hráči můžou přemístit tábor, to dělat nebudu. Každý hráč sní jídlo. Pokud nemá ukryt, nemám, odhoďte nepoužité jídlo. Takže, 4. den. No, takže tady jdu prostě na událost. Závratě. Plány na dnešek padly. Cítíš se hrozně, děs, aby to spral. A už tady mám taky po druhý minimálně. První hráč má v tomto kole k dispozici pouze jednu figurku, už to začíná. To mě minule dostalo. No, a když to bude pryč, každý odhodí žeton odhodlání. Tady jde ale pryč. Tohle, počkat. Palisáda zranění. Doufám, že takhle. Doufám, že jsem se neokrat. A musím zakrýt kopce, které tady pořád nejsou, takže nic. Takže potom morálka tady nahoru. Já si dám asi ty dvě zase, dvě odhodlání. Protože zatím jsem docela naživu. Děláme produkci. Dřevo, jídlo. Tak a teďka jsou ty akce. A já než budu dělat akce, takže já pátek bude prozkoumávat. Jo. Takže já zase utratím dvě na pátrání, ani jsem to neodstranil. Takže zase se podívám na 3. A teďka co já tam chci? Já tam chci totem. Takže je tohle. Tohle budu chtít. Tohle dám zpátky. Tohle bude nahoře. Pátek půjde dělat průzkum se psem a já bych mohl postavit ten prám. To tady zase na mě zkouší, abych to nemohl dělat, ale já se na to vykašlu. Si na to vemu tady svíčky. A udělám to stejně. A ještě 2 dřeva. Tak. No a to by byly rozdělené akce. Ještě jsem si tady přemýšlel, že bych mohl ty 3 utratit na zvěda a získat jeden tady ten objev, ale asi to teďka dělat nebudu. Takže já jdu prozkoumávat. To bylo úspěšný. Dám si tam tohle, to jsou ty kopce. Zvíře tam je. 2 objevy. Nějaká čára, a čára znamená bylinky, že mi to dá jedno srdíčko a nález se mi bude hodit a je tam 4. totem. A
A čtvrtý totem jsou trosky balónu, dáme to dvě kůže. Tak. A potom já tady stavím prám. Úspěšně jsem ho postavil. Poznačím si to takhle. Tak. No a to je z akcí asi všechno. Takže akce jdou ke mně. A nález si rovnou proměním za nález. Bedny. Silné dřevěné bedny ve vaší situaci rozhodně najdou uplatnění. Ponech si tuto kartu. Od této chvíle se žádné vaše jídlo ve fázi noci nekazí. To je sice pěkný, že já stejně vydělávám jenom jedno. Ale až zabiju zvíře, jestli ho zabiju, tak se to bude možná hodit. Určitě. Uvidíme. Takže počasí. Zase nic. A noc. A v noci se můžu léčit, takže já použiju bylinky. No, že bych to možná nechal, možná bude potřeba ona. Takže nic. Tak. Takže ona dostane asi dvě zranění. No to je asi všechno. Já se akorát najím. Tak. Další den. Zlá kostka jde na scénu. Tohle to můžu dát pryč. No a chci já teďka ještě... No, nebudu teďka řešit. Teďka tady budou zlý věci. Takže. Vzpomínky na mrtvého trosečníka. Slyšeli jste děsivou historku o prázdném hrobu. První hráč odhodí... Aha. Dva žetony odhodlání. A doberu další kartu. Příšerné počasí. Probudíte se promáčení a promrzlí. Bude to těžký den. Polož déšť na počasí. Déšť máme na počasí, to mi ale nevadí. Když to půjde pryč, dám tam sněžení. A tady se děje co? Morálka dolů. To je ten spadlej strom. Takže klesne morálka. Tak. A tady už jde se morálka nahoru. Dostanu dva žetony odhodlání, nebo se vylečím, dám si dva žetony. Tak, už jsem naživu. Nazbírám si dřevo a jídlo. A abych teda od teďka měl sbírat tohle jídlo. To je neskazitelný. A akce. Takže, někdo ji půjde zachránit, to bude asi pátek. Takže pátek ji půjde zachránit. Co já budu dělat? Já potřebuji kůže. Dvě kůže, že bych šel na lov. Já nemám zbraně, ale můžu si tamhle... Nemůžu. Ale tamhle mám někde něco. Tady. Ne, tady to. Plus tři pistole, tohleto. Tak já půjdu na lov. Tak. Takže pátek jí zachránil se psem. Takže Jenny jde sem. Teď jsem první hráč já. A já jdu lovit. A koho pak tady máme? Gepard. Síla 4, zbraně sníží o 1, dá mi dvě jídla a jednu kůži. On to mi těch kůží moc nedal. Takže já použiju pistoli. To mi dá plus 3. Takže mi dá jedno zranění, protože má sílu 4. Potom musím snížit zbraně o 1. Což nemůžu, takže mám další zranění. Dá mi to dvě jídla. Tohle. A ještě musím vydolovat. Jsem nečekal, že to někdy budu potřebovat. Ještě musím vydolovat druhé jídlo. Sakra, mě se tady slepily dvě jídla dohromady. No, už to dobrý. A jedna kůže. Tak, Gepard je tuhej.
to by byly akce. Počasí, hodíme si, ztratím jedno jídlo. A ještě je tady déšť, ale já použiju velké listy, takže to vyruší jeden dešťový mrak a zároveň jde pryč. A pak máme noc, takže já se najím, ona se nají. A tím pádem je to vyřešený. Ještě v noci by se mohl někdo léčit. Tady mám ty bylinky, jedno srdíčko. Já to dám radši jí, ať ona se vyléčí, protože kdo ví, co ona teď bude vyvádět. Tak. No a můžu jít na další den, 6. Co teďka já potřebuju? Já potřebuju tuny dřeva a kůži. Teďka zase já nemám dřevo. Jak to, že nemám dřevo? Jak je to možný? Může mi to někdo vysvětlit? Nevzal jsem si ho náhodou 10x. Nezapomněl jsem na to. Mi vysvětlete. Tady jsem použil 2 dřeva. Tady 2. To jsou 4. 5, 6. No jo, 6. Já zase dneska skončím zase na dřevo, ne? Zase na něco úplně jiného, než jsem... Je, to je strašný. Já budu muset jít zase na ty objevy. No zatím nemusím dělat nic, protože zatím si tady mám událost. Tak. Ničivé nárazy větru. Vítr foukal celou noc a zničil vaše zdroje surovin. Vyber 2 zdroje... Počkat. První hráč je ona teďka. Vyber 2 zdroje na dílcích sousedících s táborem a zakryj je. A tady, když to půjde pryč, tak vyber 1 zdroj na sousedícím dílku a zakryj ho. Takže je to bouře, takže dostane zranění, že to nesplnila. Asi tak. A teďka potřebuju zakrýt 2 zdroje. A zakryju je. Třeba tady. Tak a tady se něco děje. Tady se děje. Každý hráč odhodí jeden žeton odhodlání. Takže já odhodím, ale Jenny nemá, takže dostane zranění, jo. To je zlý. Tak a pak pokračuju na morálku. +2 nebo vyléčit. +2 odhodlání, takže vyléčit. Produkce, dřevo, jídlo. Tyjo, já cítím v kostech, že to nedopadne dobře. Sakra, co bych ještě mohl postavit, co mi pomohlo? Mapa a zkratka, to by mi pomohlo, to je sice super, jenže tady mám už jenom 2 dny. Takže bych postavil mapu teď. Příště bych postavil zkratku. A pak bych to jednou použil. Takže by mi to dalo 1 dřevo nebo jídlo navíc. Akce. Rozhodně ona se bude tady léčit. Tak jediný, co může dělat. Tamhle mám ještě čutoru. Tou se můžu zachránit, kdyby bylo nejhůř. Tady, že bych se toho zbavoval. To ještě musím zaplatit dřevo. To radši, ať mě zabije ten mrak. Počkat. To není dobrý, když mě bude zabíjet mrak. Mrak mě zbavuje dřeva. Za každý mrak odhoďte dřevo. Sněhovej. A pak ještě zranění. Ne zranění. Pak ještě jídlo a dřevo. Takže to si ho musím zbavit, pane bože. No, takže já nebudu mít dřevo. Takže bohužel já musím dělat jinou věc, než jsem chtěl. Já teda nevím, co jsem chtěl, ale rozhodně... Se musím zbavit tohle. Tohle nemůžu. Protože to potřebuje lopatu. No. Takže teďka jsem tady já, pátek a pes.
Já bych se mohl podívat, co mě čeká na průzkumu. To bych mohl, protože tam by mohly být nějaký objevy. Poslední průzkum bych tady mohl udělat. Takže zaplatím dva. Dělám pátrání, podívám se na tři. Tak, co tady máme? Máme tady, takže tady nemám označený cihly. A hrnec, už to tady mám. Takže kopce, louka, hory. Tady jsou dva objevy. No a co když tam bude další totem? Pátý totem už tady nic není, takže asi nic. Tady jsou dva objevy, takže to by se mi asi líbilo nejvíc. Takže tohle dám navrch. Ani to nemusím, si myslím, míchat, protože dál už prozkoumávat stejně nejspíš nebudu. Akce. Takže pátek by šel prozkoumávat. Jako nevím, jestli je to úplně nejlepší nápad. On by měl jít spíš asi sbírat, že jo, aby sebral to dřevo. Tady můžu najít vyvrácený strom. Já nevím, dva objevy. Stojí to za to, dva objevy? Co když tam budou dvě blbosti, které nepotřebují k ničemu? A taky tam můžou být dva vyvrácený stromy, že jo? No tam asi nepůjdu. Ach jo, ale já tam chci jít. Jenže stejně. Teď mám dvě dřeva. Tady seberu. Dejme tomu, půjdeme dva na to. Já myslím, že už to nejde stihnout. Já tam teda nejdu. Já půjdu sbírat dřevo. Sem. Bohužel jsem sám. A já půjdu taky sbírat dřevo, ale sem. Taky sám. No, takže asi takhle, no. To je všechno, co tady můžu dělat. Tady ještě platím to dřevo, pane bože. Ale ten sněhový mrak, to by bylo hrozný. To by bylo mnohem horší, než tady zaplatit jedno dřevo. Jinak to nejde, no. Takže takhle. Takže já jdu sbírat. Takže teď a třeba pátek. Jestli tam bude mít otazník, tak ho to praští. Je. Ale má úspěch. Ale umřel. On umřel. Pátek umřel. Ale myslím, že když se tohle děje, tak se ta akce ještě splní. Něco tam bylo, že se, když pátek umře, tak se považuje ještě ta akce za úspěšnou. A já nevím, jestli to je zrovna tohle. Pátek dobrodružství nevyhodnocuje, jasně. Léčení nemůže být, pokud odhodí, netýká se pátka. Tak to je někde tady na začátku. Pozor, pokud přidělíte no nic, když pátek provádí, vyhodnoťte ji. Jeden z hráčů musí hodit kostkami. Pokud zemře, akce je přesto úspěšná a vyhodnocena. No. Výjimkou je lov. Takže pátek. Dostal zranění. A otazník, což je pro něj taky zranění, takže umřel. Ale aspoň to úspěšně dokončil, takže dones jedno dřevo. To se vyplatilo. Moment. Já mám čutoru. Ve fázi noci, no, sakra, jsem ho měl vyléčit. No je tu hej, no. A teďka já. Já mám úspěch a otazník. Takže
donesu si dřevo, vlastně sem to má být, a vyhodnotím otazník. Zmije. Zmije se schovala ve tvém oblečení a nevědomky si ji přineseš do tábora, Ježíš. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Radši si to nebudu číst. Ono, stejně to tam zamíchám tak, že to bude hned na vrchu, takže nedívám se. Tak zatím snad dobrý. Tak. A tady tohle se zbavuju. Platím za to drahoceným dřevem. A co se stane? Odhoď tuto kartu a získáš odhodlání. Taková cena útěchy. No. Tak. A Jenny se léčí. Takže teďka máme počasí. Útok se zvířetem 3 dělá Jenny. To je dobrý. Takže to dostane 3 zranění. Protože má zbraně na nule. 1, 2, 3. Tak já ji týden léčím a ona se pak takhle přizabije. Ale žije. Takže jdeme dál. Noc. Musí jíst ona, aby jí to nesejmulo. Já nejím, takže dostanu 2 zranění, že jo? Ten, kdo nejí, utrží 2 zranění. 1, 2. Čekat. 1, 2. Morálka dolů. A budu se léčit, nebo já nevím, teda jestli já. Použiju tohle ve fázi noci. Plus, to je jenom jedno srdíčko to dává, jo. Abych jí vyléčil. Nemám jí dát 2, já jí dám 2. Jenže když potom budu muset ještě jít na útok. Na lov teda. Proč nic? Co dělá tenhle lék třeba? Tady to už můžu zahodit. Pár karty. Lék. To je jako jenom, když se něco... No, to nedělá nic, jenom když je nějaká akce, která počítá s lékem, tak no, jestli ho mám nebo nemám. Tady. Pec, tady mi... To nemůžu postavit, nemám cihly. Pytel, že to potřebuje se kůži. Navíc jednu surovinu, kterou sbírám. No. No ale počkám, ono to není ještě tak úplně zlý. Já mám teďka 4 dřeva, takže teď je zlý. Se dřevem by to možná i vyšlo teďka. Ale potřebuju tu kůži. A na to potřebuju zvíře. A ona nesmí umřít. Prčic. Já bych tu čutoru radši použil na ní, protože kdo ví, co se tady stane. Jenže co já budu dělat? Já budu muset taky útočit na zvíře. Tam už si nějak nepomůžu, ani si nějak nevyléčím. Bych mohl udělat průzkum, tamhle jsou 2 objevy, to by mi třeba něco dalo, nebo taky vůbec nic. Takže mám se léčit, nebo se nemám léčit, nebo mám léčit jí? A ještě ke všemu, tady je to. A nedal jsem si to náhodou. Sakra, já už zase nevím. No počkej, to je až... Teď je noc. To jsem si samozřejmě dal předtím už mě a nejí. Vůbec neřešit tohleto. Já potřebuji vyřešit tohle dilema, protože teď se můžu léčit v noci jenom. Takže buď se nebudu léčit vůbec. A k čemu mi to bude? Bude mi to k tomu, že příště uvidím, co se tady vyvine a třeba se vyléčím já. A bude mi to taky úplně k ničemu, protože nemám žádný zbraně a to, jestli budu mít o jedno srdíčko víc. To budu mít 5. Tam bude zvíře s 6 je po mně.
proč ten pátek blbej musel umírat. To bych poslal klidně někam na smrt, na to zvíře třeba. A zvíře vlastně ne, to by neporazil. Aspoň by mohl, by taky vlastně nemohl nic ani pořádně. No. Tak to je vlastně jedno, že umřel. Když budu léčit jí, tak tady akorát zvýším šanci, že tady bude někde něco se stane. Třeba tohle. To už se nestane, to už budu zase já. Takže jí léčit nebudu tentokrát. Jí tohle to neohrozí, i kdyby to padlo. Dobře, takže to jsem vyřešil, takže tu nebudu léčit. Budu léčit sebe? Asi ne. Protože teďka rozhodně ještě na zvíře chodit nechci. Dobrý, takže nebudu léčit nikoho. Jdem na další den. Takže. Událost. Dravá zvěř. Nedaleký zdroj potravy se vyčerpal. Dravci mají svou kořist. Zdroj jídla nejbliž vašemu táboru je vyčerpaný. Zakryj je pomocí černého žetonu. Pokud nemáte zdroj, utrží se zranění, ale zdroj tady máme. A když to půjde pryč, tak to znova vyhodnotím tohleto. To mi vlastně zase nevadí. Jo. To já klidně zase zakraju ještě dál. Tohle, když půjde pryč, tak zakraju taky nějaký zdroj. Já tady můžu zakrývat, já to tady mám, takže to je úplně v klidu. Morálka nahoru, dva žetony odhodlání a zelený ten. To je taky přesně, tak by to nemělo být udělané. Na té kartě, když si ji beru, tak by tam mělo být od zhora dolů napsáno, co mám dělat. A ne, že si to všechno přečtu a pak to náhodně dělám. A nebo že čtu kousek, udělám to a pak čtu zbytek. Jo, takže já si to přečtu, udělám tohleto nejdůležitější a zapomenu na ten otazník. Že tady by mělo být, co se stalo a pak dej tam otazník a udělej tohle. Ale bez textu nějak. Abych to dělal postupně. Takže. Tu morálku jsem ještě nevyřešil. Já se vyléčím. Já nevím, sakra. Protože já, kdybych se nevyléčil, dostal bych dva žetony odhodlání. Tohle už patří mně teďka. Tohle jsem neudělal. Tak bych mohl si vybrat jiný objev. To by mohla být třeba koza. Byla by to, že ji zase nemůžu zabít. Můžu. Když já mám nůž. A ten mi dal plus jedna zbraně. Hele. To jsem neudělal. Takže já jsem Jenny dal zbytečně o jedna zranění větší. Počkat, takhle jsem to udělal. Ale měl jsem mít zbraně na jedničce, což jsem neudělal, když jsem vyrobil nůž. A pak ona bojovala s tím trojkovým zvířetem. A to jí dalo 3 zranění, protože jsem myslel, že mám 0. Ale mělo jí to dát jenom 2. Takže jí to mělo dát jenom 2 zranění. A ona potom, kde je to zvíře? Gepard. Měla snížit zbraně o 1. A za to dostala taky zranění, protože to nešlo. Ale to taky neměla dostat, protože to šlo. No, a už je to lepší. Už je trošku naživu a já jsem na tom furt stejně. Přemýšlím, jestli se vyléčit, nebo si vzít ty 2 žetony. Když se vyléčím, potom se ještě vylečím v noci ještě jednou. Takže bych mohl dostat 1, 2, 3, 4, 5, 6 zranění. To by byl, myslím, ten medvěd. A snad nic silnějšího tam není. Takže já se vyléčím. Produkce. To máme. To už je taky moje. Máme 4, 5 dřev, ještě jedno dřevo a jednu kůži. Aha. Akce.
co se děje tady? Tohle nemůžu, nemám lopatu. Tohle nemůžu, nemám zbraně, takže to nemusím vůbec řešit, co to bude dělat. O samý hodný věci. Tak, takže akce. Mám, ona se dá léčit a já mám dvě figurky. A měl jsem se vyléčit, protože teď mi chybí ta jedna životnost. Tak je tam ten medvěd nebo není, sakra? Tam bude aligátor, ne? Něco, co nemám v kůži. A bude zase konec. Šest dřeva, nůž pro vás. Čtyři, pět dřeva. Kůži. Jak získám kůži? Musím jít na ten boj a musím to risknout, jestli je tam medvěd, tak je konec hry. A nebo musím ještě počkat do příštího kola. V noci se vyléčím. To mi... No, jako můžu to zkusit, no. Ono, i kdyby tam bylo, že zase je bouře, tak by dostala zranění asi jenom ona, když bude první hráč. A pak zjistím, že je to špatně, že mají dostat zranění všichni, že jo, za to počasí. Já se na to ještě podívám. Stejně teďka už jsem to dělal tak, že dostává zranění jenom jeden. A já to musím zase najít ten šílený, ten nesplněný požadavek 8, 16, 19. Já vím, že jsem to jednou hledal a na začátku to nebylo, začnu od 19. 19, nesplněný požadavek. Strana 21. Nesplněný požadavek. To tady někde. Nesplněné požadavky. Nebo zády, jo, není splněn určitý. Utrží určitý počet zranění. Pokud je splněný, pokud se splnění požadavku týká pouze konkrétního hráče. Pak utrží toto zranění pouze tento hráč. Ale počasí asi dělají všichni, ne? Bojuje se zvířetem. Jestliže je požadavek obecný a postihuje všechny hráče, například událost. Například událost, ale co například počasí? Každý z nich udrží zranění, jasně. Výjimka, pouze jeden jeton, pozor. Zajímá, pozor. Nemožnost přidat další jeton znamená, že hráči nemohou splnit požadavek hry. Aha. Tento požadavek je již splněn a neutrží žádný zranění. No tak to je v pohodě. To bylo jen tak mimo. No ale když já se tady podívám. Fáze počasí, to už jsem četl, tady to prostě nevidím. Čelit rozmarům počasí na ostrově. Aby hráči zjistili, jaké je počasí, hodí kostkami. Na uvedeno, který má se hází. Pokud hráči nehází kostkami počasí, musí se vyhodnotit pouze počasí na žetonech. No dobrý, no. Tak vyhodnocení. Třeba mraku. Já nechci hodnotit, anebo chci. Porovnejte, odhoďte jedno jídlo, jedno dřevo během udržet se zdraví. Tak to je dohromady. To je jasný, ale když to nemám. Pokud nemáte suroviny k odhození, každý hráč utrží jedno zranění za každou chybějící surovinu. Každý hráč. Každý hráč, to je sice pěkný. Takže když tam bude mrak, za každý sněhový mrak odhoďte dřevo. Pokud to dřevo nemám, tak já i ona dostaneme zranění. Teďka, když už je tady, když je zachráněna. To bych chápal. No, tak jo. A když to nem. A potom ještě, když nemám střechu, tak za každý mrak navíc odhoďte jídlo a dřevo.
Teď je to vlastně asi jednoduchý, jenom se mi to nějak zamotalo. No. No dobrý. Takže ty akce. Já bych počkal do dalšího kola, protože se vyléčím a budu připravený na, případně na medvěda. Asi teda. Ale podle mě, jo, takhle jsem k tomu došel, podle mě tady bude zase bouře. Takže mě to zraní. Nesplněný požadavek. A to je událost a to platí pro všechny. Takže to zraní oba. Takže já jsem měl být taky už zraněný, když předtím to zabíjelo Jenny, že tady nebyla palisáda, myslím, že to tak bylo. Tak jsem si měl dát taky zranění. A to jsem si myslím, že nedal. Myslím, že je zraněný jenom ten hlavní hráč. Dobře, no takže to je jedno. Když teda skončím hru náhodou, kdybych to dohrál a vyhrál, skončil bych někde tady na konci. Tak to budu muset řešit. Když budu předtím, tak mě nějaký to jedno zranění, co jsem si tam nedal, neovlivní. No, uvidíme. No, takže já budu asi čekat s tím útokem. Já s ním ale nemůžu čekat. Co když tam nebude, co když tam bude ten aligátor? A pak už stejně znova nebudu moc útočit. Takže to bude jedno. Takže záleží na tom, co je tady. To je dost blbý. Já budu bojovat zase holýma rukama. A zase na druhou stranu, co když je tam medvěd. Ten by mě zachránil. No já to nechám na to poslední, na ten poslední den. Takže tady budu dělat něco jiného. Nebudu lovit, ale co budu dělat teda? Já bych mohl objevit tohle a získat dva objevy, které mi budou k ničemu, předpokládám. Nebudou k ničemu. No, mohl bych tam najít něco, co by mi zvedlo zbraně. Takže by mi to mohlo pomoct. Takže já půjdu asi na ten průzkum. To ale znamená tohle. To mě zase bude zabíjet. Tak já na ten průzkum asi nepůjdu. Kdybych měl aspoň dva žetony, tak bych mohl přehodit nějakou kostku. Ale to mě na nic, stejně musím vzít kartu. A navíc se mi to nemusí povíst. Teď se mi hodně vedlo házet ty úspěchy. No, takže co teď? Co kdybych něco postavil? Mapu nemá smysl. Cihly, přidalo by mi to palisádu, hele. To by možná docela i šlo. Lék, nic, lopata, nic. Oheň, to je to samý, to mi taky přidá palisádu. Hrnec by mi mohlo trošku tady s něčím pomoct. Já nakonec budu ještě něco vyrábět. Tohle to potřebuje kůže, takže to nic, tohle lopatu, takže nic. Takže buď si zvednu palisádu, anebo že bych vyrobil hrnec. A hrnec mi bude k čemu? Hned mi bude k tomu, že si zvednu morálku, takže si budu moct vzít dva žetony odhodlání nebo se vylečit o jedna. To je zajímavý. To je zajímavý. Ale teď to musím risknout. Když si vylepším palisádu a tady bude bouřka, tak budu v klidu. Pokud si vylepším palisádu a tam bouřka nebude, tak jsem to dělal zbytečně. No, já můžu vylepšit palisádu anebo ten hrnec, který mi dá tamhle to, a když budu, tak bych za to měl jeden objev. Jako má smysl dělat objev. Jeden a riskovat, že já nevím, co se tam může objevit. Jako ty zbraně nějaký, no. Tak já nevím. Buď palisádu nebo hrnec. A
palisáda nebo hrnec. Já tam dám asi palisádu. Nebo hrnec. Palisádu, mám to dát palisádu. Kolik jsem tady už měl těch bouří? Jsem měl jednu. Podíváme se do historie. Druhou. Jedna, dva. To je všechno. Tam ještě něco je. Takže tam jsou ještě dvě. Nebo jedna. Tak já nevím, já si hodím asi kostkou nebo co. Ať to není na mě. Když tam padne nic, což je tam málokrát, že jo, dvakrát. Já nevím, asi ani kostkou nemůžu hodit. Tak já postavím palisádu. Já se moc nechce. Tak já postavím hrnec, když se mi nechce. Jdu stavit hrnec. Risknu to, ať mě to se smaždí. No. Když tak na tom budu vlastně stejně. Vlastně na tom můžu být jenom líp. Buď tam nebude bouře, takže budu vyléčený. Já nebudu vyléčený vlastně. A to dělám kvůli... Jo, budu. No podle toho, co udělám. Takže to jsou akce. Jenny se vyléčila. Já jsem postavil hrnec. Dal bych ho sem, pak by byl konec, takže bych ho vzal, dal bych ho sem. Tak, mám hrnec. A teďka rovnou použiju tohle. To koření, to mi zvýší morálku. Uvařím to v hrnci. A teďka buď se vyléčím, nebo si vemu ty dva žetony a ty bych si bral proto, abych si bral jeden objev, takže já si vyléčím. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Teďka mám na medvěda. Ale to tak dlouho nevydrží, bych řekl. Počasí. Dobrý. Noc. Takže někdo... Já se najím. Ona se nenají, takže raz, dva. To je všechno. A další den, poslední den. Událost. Takže teďka bude tam... Ta palisáda je tam. Což je škoda, ale nevadí. Protože kdybych to neudělal, tak bych neměl tohle srdíčko. Ale měl bych palisádu. Takže bych na tom byl úplně stejně nakonec. Bez naději. Počasí se horší každým dnem. Nástroje se rozpadají, naděje pohasíná. Předej, že ten prvního hráče... Hráče dalšímu hráči. Teďka ho měla mít ona, takže ho mám zase já. A když to půjde pryč, což už pryč nepůjde, tak by bylo snížení morálky o 2. A je to toto. Což by mělo zranit teda oba, jak jsem se dočet. Když je to událost. Což byla bouře, nemám palisádu, takže zranění o 1. Tohle jde pryč. Vyber jeden zdroj na sousedícím dílku s táborem a zakryj ho. Sousedící s táborem. Třeba to jídlo. No. Morálka. Se můžu asi vylečit. Musím udělat. Potom produkce. Dřevo a jídlo. No. A já tady mám akce. 2, 3, 4, 5, 6. To je sice krásný, ale já nemám kůži. No jo, to jsem nějak nedomyslel. Jsem měl jít na ten lov.
Protože teď sice na lov půjdu, ale už nemůžu postavit tohleto, že jo. No, takže já jdu na lov, no. Jenom se podívat, co by tam bylo. Kdybych minule šel na lov takhle, tak bych ale neměl tohle srdíčko. Ať je tam medvěd nebo něco, ať mě to zabije. Jenny se půjde léčit. A co by tam bylo? On je tam medvěd, opravdu. Opravdu medvěd. Takže. Ten má sílu 6. Raz, dva, tři, čtyři, pět, 6. Jenže já, kdybych tam šel předtím, tak jsem měl... Tak bych to taky neudělal, no. Tak by mě zabil. Protože já bych měl o jedno míň, až po akcích jsem se vyléčil. Po akcích jsem vytvořil hrnec. To byly akce. A díky tomu jsem se vyléčil. A pak už bych to přežil. Možná. I když já to přežiju teď teprv. A to už jsem se o jedno vyléčil. Takže bych to nepřežil prostě předtím ani teď. Teď bych to přežil, no. Teď už je to na nic. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, 6. Morálka dolů. Zbraně dolů. Hele, nepřežil. Mám snížit zbraně a nemůžu, takže jsem umřel. 5 jídla a 2 kůže. Tak to je smrt. No, takže takhle by to taky nešlo. Takže zase úplně jiný průběh. Teď jsem myslel, že mi nevyjdou dřeva. Ty mi nakonec vyšly. Nevyšly mi kůže. Ještě jediný, co jsem se tady rozhodoval, že jsem mohl se nevyléčit, ale vsadit všechno na ten objev, který bych si vzal. Svíčky. Tak to by mi bylo úplně k ničemu. Navíc je tady ještě mám. A druhá věc. Ještě jsem mohl jít prozkoumávat. Tam by byly dva objevy. Takže ještě teoreticky jsem mohl mít ještě tyhle dva objevy. Vykácený strom k ničemu. Vyvrácený strom k ničemu. A koza, kterou ale nemůžu zabít, protože nemám zbraně. Takže ani to by mě nezachránilo. Takže bych tak jako tak umřel. Leda bych musel tady postavit prak. To by mě stálo aspoň to jedno dřevo. Kdyby neumřel pátek a mohl tady ještě se mnou sbírat dřevo, tak bych si mohl možná dovolit ten prak postavit. A pak bych mohl zabít tu kozu. A pak by to šlo vyhrát. No ale teda jako, to už je hodně komplikovaná věc. Že bych nemusel tady na ten lov. No, takže takhle, no. Takže zase se to nepovedlo. A jelikož jsem si tam nedával to zranění globální tady za tu palisádu, tak jsem měl mít míň. Asi bych teda neumřel, si myslím. Asi by to dopadlo stejně úplně. No, takže zase příště, no.